Tak, Dana, jak by si zhodnotil postup na Final Four, celou tu základní část, kterou jste absolvovali? Tak byl to dlouhý boj, bylo to těžký, hlavně zápasy třeba s pražskými S, s Chomutovem, s Mělníkem. To bylo hodně těžký, ale kluci to naštěstí zlomili a zachránilo nás to, že jsme ani jednou neprohráli a jsme tam zase po roce. A říkáš po roce, ty už si absolvoval samozřejmě teďka u 17 poslední tři roky postupuje na Final Four. Před dvěma rokama to byl bronz, teďka minulý rok to byl stříbro doma a klepne teďka, padne tam, cinkne tam to zlato. No, mohlo by to klej posobně, bylo by to fajn, zlato doma ještě nemám. Každopádně, když to cinkne, tak to bude super. Každopádně už je postup na Final Four, obrovský úspěch zase. A jak zhodnotíš ten tým, který teďka se buduje, nebo buduje se u té 17, jsou tam nějaký noví kluci, i ty starší, jaký to je? Vlastně z loňského roku stříbrního tam zbylo, myslím, 4 plus Goman. A je tam spousta nových osobností, jsou to zajímaví kluci technicky, když přišli, bylo to, neříkám hrozný, ale byli to vložené fotbalisti, ale trenéři z nich udělali vložené futsalisty a sedlo si to, byli hlavně jako tým a poskládalo se to dobře nakonec. A teďka těm hráčům, který samozřejmě hrajou, koho by si vyzdvihl jako takovou tu oporu toho týmu? No, jsem určitě začít od brankářů, ty opravdu podrželi oba, tam prostě to jsou výkony oba dva. Samozřejmě první čtyřka ta šlapala, ale jakoby vyzvěl jmenovitě bych asi nechtěl, každopádně celý prostě tým je výborný. A jak se těšíš na Final Four ty sám osobně? No, těším se strašně moc, říkám, to se nikdy neomrzí tohleto. Ať tam skončíme jakýkoliv, to Final Four je vlastně to, pro co to děláme celý rok, nebo celou tu sezónu a těším se obrovsky. Bude, protože jsi velký fanoušek Interobalu i tím, že nejsi jenom vedoucí, myslíš si, že budeš připravovat nějaký výjezd kamarádů? No, zkusím se určitě zeptat v té skupině, která chodí na zápasy A týmu, to se určitě zkusím zeptat a uvidíme, no, jestli někdo z rodiny vyrazí. Každopádně doufám, že hlavně od kluků, maminky, přítelkyně, že vyrazí. Ty hlavně budou potřebovat jakoby podpořit. A o čem je to Final Four? Je to o tom, že musíš být opravdu připravený, anebo je to spíš o ty psychické stránce? Musím říct, že vlastně zažil jsem 3 Final Four a je to hlavně o té psychice, si myslím, že kluci vlastně předváděli strop celý ten půl rok, co se tady hraje, ale potom přijde Final Four, semifinále, vlastně nejdůležitější zápas sezóny, jestli bude medaile, nebude, a tam musím říct, že klukům občas asi stuhnou nohy a nejde to úplně jednoduchý. Co sám přeješ klukům, aby udělali v tom asi důležitém semifinálním zápase, co bys jim sám doporučil? Hodit to za hlavu, být prostě v klidu, mít čistou hlavu, rychlé nohy a hlavně štěstí v koncovce. A ještě, jak je Michal Repka jako kolega vedoucí? Vlastně teď jsme spolu dokončili, dá se říct, třetí sezonu. Musím říct, že asi už jsme taková dobrá dvojka spolu, už nám to funguje, vlastně víme, co každý udělá ten turnaj a máme dobře rozdělenou práci, takže tam zajedno si myslím. Taková osobní otázka. Teďka jste se spolu dali dohromady do jednoho bytu ty s Kamčou svojí. Chceš jí pozdravit? Chceš jí něco zkázat? No, určitě jí musím poděkovat, že to se mnou zvládá, že vlastně celou zimu jsem, dá se říct, v hale s klukama. Moc víkendy doma se netrávím, takže děkuju, že to se mnou jako zvládáš. A ještě možná dodatek k tomu, že zase jeden víkend budeš pryč. To už jsem jí říkal, naštěstí teďko bude státnicovat na bakalářském studiu, takže pro ně jedině dobře, bude mít samozřejmě klid na učení, že jo? Takže to zvládneme.